Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr, a nep, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Tentokrát to bude o korespondenční volbě v poslanecké sněmovně o istambulské úmluvě v Senátu, o mimořádné valorizaci před ústavním soudem, o problémech premiéra Fialy a jeho družstevní záložny. A pokud jde o dvojí metr, tak to bude dvojí metr a Rakousko a dvojí metr a ministr Rakušan. Jdeme na to. A začnu korespondenční volbou v poslanecké sněmovně. Jak víte, po pěti nebo po šesti dnech tam nakonec došlo k hlasování. Já tady nebudu opakovat ty argumenty proti, budu se zabývat trochu jiným aspektem. Za prvé, že koalice nejprve omezila úplně všechna vystoupení, včetně faktických poznámek, pak teda vzala zpátečku a omezila to na dvakrát 10 minut. A i přesto, že vlastně ti poslanci ubývali, že vystupovali, tak i přesto, posílení tím rozhodnutím ústavního soudu, nakonec dali pevný čas na hlasování. Takže oni tam je vidět právě ta netrpělivost. Protože ono samozřejmě, jak to omezíte časově, tak kromě přednostních práv by to stejně směřovalo k závěru, a ono to k tomu směřovalo. I přesto oni se neudrželi a dali tam ten pevný čas na čtvrtek, na 15. hodinu, tuším. Tak to je jedna věc. Druhá. Mě hrozně baví ten argument, já už jsem tady o tom mluvil minule, ale eh, nějak si nemůžu pomoct s tím, že eh, ten institut korespondenční volby, že funguje ve 20 zemích a, a že proč bychom měli být poslední a tak dále. No, tak já budu znovu opakovat, že třeba institut hromadných žalob funguje ve 20 zemích a stejně to není argument pro koalici, aby si s tím pospíšila, aby nám dala a spotřebitelům kvalitní normu. Stejně tak jako třeba zákon o referendu. nevím, v kolika zemích je, ale určitě je v mnoha zemích. Také to není argument. A nebo takové ty věci, které u nás fungují úplně jinak. Třeba to, že je v neděli zavřeno. V kolika západních zemích to takhle funguje a my to nekopírujeme za každou cenu. Notabene znovu řeknu, že u nás ty volby jsou dva dny a mám pocit, že jsme jedna nebo dvě země na světě, jinak jsou jednodenní. A také to neměníme. Prostě jsou některé věci, které u nás fungují, proč bychom to měli měnit. Takže to, že to funguje někde jinde, opravdu není argument. Napadla mě ještě jedna věc, která nezazněla ve sněmovně, já jsem ji tady neříkal. Já jsem před časem, jestli si vzpomenete, přišel s tím návrhem distančního výdeje léku na předpis. Jo, to, to, Co dneska nejde. To znamená, zejména lidé s zdravotním postižením tam stejně do té lékárny u toho léku na předpis posílají svého asistenta, takže ten lékárník stejně osobně nemluví s tím člověkem. No a narazil jsem, že to musí být osobně to předání toho léku na předpis a podobně. No a přitom vlastně ty argumenty ve vztahu ke korespondenční lobě platí jednak jedné. Za prvé funguje to, tuším, v 18 nebo v 19 zemích, a za druhé je to ten nástup těch moderních technologií. Pomoc pro ty lidi. Jste úplně přesně tady. No, a tam jsem nebyl vyslyšen, jo. Ale u korespondenční volby to jede, jak dobře namazaný stroj. Tady máte jeden z článků z novinek. No, a já jsem se zase vrátil do minulosti, abyste viděli to srovnání, co říká k obstrukcím a k pevnému času, co říkají tehdy opoziční, neskoaliční e, poslanci. Takže nejdřív Petr Gazdík, obstrukce jsou legitimní tlak opozice, jak neschválit jakýkoliv zákon. Jak neschválit jakýkoliv zákon, jo? pozor. Zvlášť takový, který bude podle Gazdíka této zemi jen škodit. My se snažili na vládu zatlačit, aby přijala kompromis. To odmítla. Tak my se snažíme tlačit na vládu permanentně, navrhujeme nějaké možnosti a oni nic neslyší. Petr Fiala, jo, to byl, tohle to byl 7. listopadu 2019. Petr Fiala, z roku 2016. Je to znásilnění parlamentní demokracie. Vládní většina násilným způsobem porušila zákon. Připomínám, že jednací řád poslanecké sněmovny je zákon. Zabránila dokončení debaty o EET a nezákonným způsobem si prosadila, že se o zákonu bude v pevně stanovenou dobu hlasovat, prohlásil předseda ODS Petr Fiala. Připomenu, že pevné hlasování tehdy v tom volebním období bylo jenom jednou. Teď si to vláda prosadila pětkrát, jo, vládní většina. Pětkrát pevný čas. Připomenu, bylo to hlasování o ET, pandemický zákon, zákon o střetu zájmu, daňový balíček a teďka ta korespondenční volba. Poslední věc ke korespondenčním volbám, protože už jsem ty argumenty, jak jsem řekl, tady vám sdělil minule. Aktuální situace ve Spojených státech. Kvůli silnému podezření z volebních podvodů nařídil soud demokratům opakovat stranické volby. To ještě nejsou volby, takové ty klasické, ale to jsou jenom stranické. A to na kandidáta na starostu Bridgeportu, největší město ve státu Connecticut. Ti budou kandidáta znovu vybírat v úterý. Jo? Protože tam došlo k nějakým právě problémům v rámci korespondenčních voleb. Prostě, ať chceme nebo ne, tak ono to magnetizuje. Já jsem řekl v poslanecké sněmovně, já trvám to na tom, jsou věci, přes, tu, přes ten nástup moderních technologií, který nám má usnadnit tu práci každodenní, ale volby nejsou každodenní, to je jednou za dva roky v průměru, ty velké jednou za čtyři roky, že je máme dělat osobně. Osobně máme volit, osobně máme jít na svatbu svojí, že jo? a osobně, já jsem řekl, že se vyrábějí v úvozovkách děti. To jsou prostě věci, které opravdu nemůžete obejít korespondenční nebo elektronickou cestou. Minulý týden ústavní soud rozhodl o naší stížnosti nebo o našem podání ve vztahu k mimořádné valorizaci. Upřímně, já ten výsledek jsem očekával. On, on byl očekávatelný vzhledem k té výměně soudce zpravodaje. To je takový úzus vždycky, když ten soudce zpravodaj neprosadí ten svůj názor, tak je vyměněn. Co jsem ale neočekával, je to zdůvodnění, Že to zdůvodnění je naprosto driáčnické. Takže když to schrnu, tak já respektuji to rozhodnutí soudu, ale zásadně nesouhlasím. Já doufám, že tohle je v demokratické společnosti možné. A já doufám, že to mohu říct a připomenu x politiků a novinářů, kteří takhle podobně se třeba dívali na rozhodnutí soudu kolem Bečvy nebo na nepravomocný rozsudek u Čapího hnízda. Také. Respektovali, ale nesouhlasili. A sbírali lajky, a všichni tleskali tomu. No tak já doufám, že je možné teďka to dělat i u toho rozhodnutí ústavního soudu. Respektovat, ale nesouhlasit. Geniální věta v rozsudku je: legitimní očekávání sice vzniklo, ale netrvalo dlouho. Jenom asi 10 nebo 20 dnů. Tak ale přece ústavní soud tady nemá hodnotit nějaké politické dimenze nebo rozpočtový výhled. Ne. Ústavní soud se má na to dělat čistě podle paragrafu, čistě právně, čistě z pohledu ústavy, ne z pohledu politika, ekonomi, ekonoma nebo něco, něco podobného. Já, já, to, já to vůbec nechápu, jinými slovy, kdyby to legitimní očekávání bylo delší, tak už, nebo intenzivnější, tak už by jako rozhodli jinak. Za mě to bylo, a bylo to v jeden den, kdy vlastně jednali tři komory. Jo, trošičku to na mě působí. Sněmovna jednala o korespondenční volbě, Senát o istambulské úmluvě, k tomu se dostanu, a Ústavní soud o té valorizaci. Eh, tak, ta eh, myšlenka, že vláda nemusela vědět, nebo nemohla vědět, jak se bude vyvíjet inflace za pár týdnů, za pár měsíců, a Ústavní soud eh, i, i tenhle ten argument eh, vlastně spolkl a odsouhlasil s ním. Ale zároveň ve stejném okamžiku souhlasil i s tvrzením, že vláda ví, co se bude dít za 30 let s naším důchodovým systémem, s vývojem důchodů, s financováním toho systému. Je za mě úplně neuvěřitelný. Takže vy vlastně v jeden okamžik řeknete, že uznáte, že vláda nemohla tušit, jak skokově poroste inflace, jakkoliv to věděla, a my víme, že to věděla, protože jsme o tom tady mluvili a ty predikce tady byly ministerstva financí, České národní banky, dokonce nervů. Ale zároveň úplně perfektně ví, co bude za 30 let. To, mě, to mě hrozně baví. Dál, stav legislativní nouze. S tím se za mě ústavní jsou také úplně nepopral. Protože to bylo odůvodněno. tam je to vždycky taxativně odůvodněno, kdy můžete mít stav legislativní nouze. Kdy můžete tudíž v té sněmovně projet rychleji. A v tomhle případě, že hrozí, výrazné hospodářské škody. Ale nemůže přece, hospodářská škoda nemůže vzniknout z nároku, který vychází ze zákona. To prostě za mě není možné. Notabene, v té chvíli bychom se ale stejnou optikou třeba mohli podívat na církevní restituce přece. Tam přece také hrozí hospodářské škody, protože tam je inflační doložka, to znamená, že se platí víc, v rámci církevních restitucí, než se očekávalo. A argument, pozor, který se dost často používá, že ten mechanismus mimořádné valorizaci vznikal, když ta inflace byla nízká. Takže nikdo nemohl čekat, že bude tak vysoká a jak se to bude vyvíjet. Takže vlastně tím někdo přiznává, že vlastně nikdo nečekal, že ten automat, ta mimořádná valorizace, že se někdy spustí. No ale to přece to samé platí u církevních restitucí. Tam také přece, když se to vytvářela, ta inflační doložka, tak také nikdo nemohl čekat, že tady bude 16% inflace. Jak to, že u jednoho to jde, u druhého to není možné. Je. Poslední, co tam jsme napadali, retroaktivita. Nedošlo k retroaktivitě. Tak já jsem přemýšlel, jak čemu to připodobnit. Já to připodobnil, nebo připodobním to. Dám příklad. Bude zákon, který bude říkat, že když bude v nějakém jednom kalendářním měsící v průměru více než 40 stupňů Celsia, tak vláda rozdá zadarmo deštníky lidem nad 40 let. Jo, takový, abychom si to mohli vizualizovat. Jo. Najednou meteorologická stanice řekne 5. srpna v červenci bylo víc než 40 stupňů, takže se spouští ten mechanismus a ta vláda v té chvíli už dělá jenom vlastně toho organizátora, toho úředníka. Nechává vyrábět ty deštníky, Jedná se o tom, jak se to bude distribuovat, rozdávat a podobně. No a najednou ta vláda by řekla, ne, ne, my to změníme, to jsme nečekali, že to bude tak rychle. A to pravidlo bude, že až bude průměr v měsíci nad 45C. Ale už to udělá, může to udělat, ale nemůže to udělat v momentě, kdy už je splněna ta první podmínka, a ona to vlastně dělá ex post. Já už nevím, jakým způsobem jinak vysvětlit, že tady ta vláda už to měla jenom zajistit. Zajistit ten automat té mimořádné valorizace. A vláda klidně ty pra, ta pravidla a ten mechanismus mimořádných valorizací mohla změnit v listopadu, v prosinci, protože věděla, jak, jak ta inflace se bude vyvíjet. Ale my přece víme, proč to neudělala, protože v lednu byly prezidentské, prezidentské volby. Takže takhle pár příkladů. Tady vidíte článek zase z novinek a komentář Aleny Schillerové. Tady jsem vám přidal moje dva tweety, kde já vlastně to, co jsem vám teďka tady řekl, tak tam popisuji, zejména z pohledu té retroaktivity a pak z toho pohledu, že je fakt vtipné, že uznám, že vláda neví, co bude za tři týdny, ale ví, co bude za 30 let. Jinak za mě mezi řádky, když si to přečtete, a já to teďka důkladně čtu, to, ten, ten rozsudek ústavního soudu, tak tam je vlastně v zásadě skoro bych řekl ověřeno úředně a potvrzeno, že je to vláda ekonomických nemehel, protože oni to vlastně postavili tu výmluvu na to, že inflace bude vysoká, jim všichni jako, jako predikovali, všichni to říkali, varovali, ale vláda se tím může řídit až teprve, když to bude oficiálně oznámeno Českým statistickým úřadem. Jo? A to bylo až v únoru za leden. Jo? Zase, kdybych se na to dělal tohle optikou, a do té doby nemusí dělat nic. A pak, že reagovalo potom oznámení už rychle. Jo, to je vlastně výsledek ústavního soudu. No, tak tohle optikou není, nemusíme přece měnit důchodový systém. Touto optikou. Protože musíme čekat, až opravdu nastane to, před, tím politi, před čím politici a ekonomé varují. To je, že to je neudržitelný finančně. Ten náš důchodový systém. Ale touhle optikou musíme čekat, až, na, až, až ta situace nastane. Ne na ty predikce. Jo, rozumíte, tam si to prostě úplně navzájem vylučuje. Tak, tady odlišné stanovisko, to, to dopadlo to 12.3, tady odlišné stanovisko Josefa Fiali, který říká, Toliko zdůrazňuji, že již na podzim roku 2022 existoval dostatek údajů o budoucím vývoji inflace, respektive o předpokládaném růstu cen. Na jejíž základě vláda mohla a měla včas připravit redukci mimořádné valorizace, kdyby chtěla. Zůstala-li nečiná, nelze se divit, že se ve veřejném prostoru byly publikovány úvahy o důvodech její nečinnosti, obavy z výsledků prezidentských voleb. Takže vidíte, nemyslím si to já, myslím si to jeden z ústavních soudů, soudců. Tady Petr Honzejk komentoval tyhle naše nesouhlasy tímhle svým způsobem. V které řadě útoků české variace útoku na kapitol půjdete a jaké z dvojích vidlí přitom použijete? Hahaha, ha, ha. Dvoje, dvoje vidle. No, takže vlastně nesouhlas politiků, ale i komentátorů vlastně připodobňuje útoku na Kapitl. Eh, tak to zase připomenu eh, kritiku kritiku jiných soudních rozhodnutí, která Petra Honzejka nechala v klidu, nebo se na nich podíl, to jsem řekl, Čapí Hnízdo, nebo Bečva. A nebo vám tady připomenu to, co psal Pavel Šafr, šéf reaktoru FUN24, k rozhodnutí kolem Petra Nečase. Tento rozsudek je naprosté svinstvo. Naše lidově demokratická justice umí zatočit s Nečasem nebo s Lichlnštejny. Je ale úplně krátka na Babiše a jeho rozkradání státu za Bílého dne. Že se ti šašci v talárech za sebe nestydí. Tak takhle jsme se k ústavní soubu nevyjadřili ani s Mikem. Jsme jenom kritizovali a jdeme po obsahu po jednotlivých Zdůvodnění, jak jsem řekl, retroaktivita, stav legislativní nouze, zdůvodnění a tak dále. Určitě nepoužíváme tyhle, ty, tyhle výrazy, vidíte? A jednou se může, jednou ne, takže krásný dvojí metr. Poslední poznámka k tomu rozsudku. Tady vidíte, co k tomu řekl prezident Petr Pavel 15. března 2023 loni. Prezident Petr Pavel podepíše spornou vládní novelu týkající se snížení černové valorizace. Současně ale řekl, že má pochybnosti ohledně její ústavnosti. Pokud se na ústavní soud neobrátí opoziční, ano, to jsme udělali, e, tak tak učiní sám. No a teď se podívejte, co řekl k tomuhle z tomu rozhodnutí. Prezident Petr Pavel vítá rozhodnutí ústavního soudu o valorizaci penzí. Soud podle něj rozptýlil pochybnosti o tom, zda všechna opatření byla v souladu s ústavou. Já měl doposud pocit, že na ústavní soud se vždycky člověk v obrací v momentě, kdy je přesvědčen, že došlo k porušení nějakých ústavních norem a ústavního pořádku. Nikoliv, kdy si chce potřeba pouze rozptýlit pochybnosti. Takže tohle to mi přijde, že to není konzistentní postoj pana prezidenta. Jak vidíte, minulý týden byl opravdu plný událostí. Teď se přesuneme do Senátu a rozhodování o Istanbulské úmluvě. Ta byla zamítnuta, z přítomných 71 senátorů hlasovalo pro ratifikaci 34, takže chyběly dva hlasy. A co se hned odehrálo? Demagogie odpůrců neznala mezí. Takže jsem si to takhle sepsal, abych to jako zestručnil. Směřujeme na východ, Putin, ruský styl, ruský vliv, mezinárodní ostuda, středověk, rezignace na násilí na ženách, neochota chránit ženy, neúcta k obětem domácího násilí, podlehnutí dezinformační kampani, fuck up, to řekla Petra Pecková, hitmanka, oslava primitivů a je potřeba zrušit senát. Jo, tak asi tak nějak se to vyvíjelo. Pojďme to vzít v rychlém sledu. Tady máte zase článek o tom rozhodnutí. Tady Jiří Pehe, Putin se může po nočním odmítnutí Istanbulské umluvy o potírání násilí na ženách českým senátem radovat, že další země v EU to má s tradičními hodnotami stejné jako on. Vidí, že slabých míst, kde má šanci na rozvrat demokracie, rozvrat demokracie, jo, já jenom ty termíny, jo, když nám někdo něco vyčítá, je v EU více než jen Maďarsko a Slovensko. Takže, takže česká demokracie je rozvrácená svobodným rozhodnutím a hlasováním senátorů. Tady Jan Skácel, úplně nejednodušší je senát zrušit. Konec, tečka. A teď jdeme na politiky. Ivan Bartoš, šéf Pirátů. Šel jsem se radši ověřit do kalendáře, že fakt žijeme v roce 2024 a ne ve středověku. A tak dále. Přečte si potom dál celý ten tweet. Martin Dvořák, minister, je to mezinárodní ostuda. Fakt mě to štve a mrzí, protože dáváme ženám a dívkám velmi špatný signál, že nepovažujeme za potřebné chránit oběti domácího násilí. No, demagogie je neuvěřitelná. Tak já vám tady znovu připomenu to, co jsem, o čem jsem tady mluvil v říjnu. Grafy. První graf se týká počtu a vývoj, vývoj násilných, sexuálně násilných trestných činů a znásilnění ve Francii a v Německu. A tam vidíte, že to za posledních deset let výrazně roste. Istambulská úmluva na to nemá vůbec, vůbec žádný vliv. A vy víte, že já jsem tady na to upozorňoval a připomínal jsem, že když ta čísla by šla dolů, tak ti zastánci řeknou, vidíte, istambulská úmluva funguje, když jdou nahoru, tak si přece pamatujete, co oni, jak to zdůvodňují, no, že to ženy častěji nahlašují. Takže to je vlastně pořádku. No, tak já jsem znova ty grafy připomněl na sociálních sítích. No a Barbara Urbanová ze Stanu, ta tentokrát použila nový argument a ten mě zaujal, proto ho tady používá a proto vám ho tady dávám. Když vy si všichni myslíte, že cílem té umluvy je snížit počet znásilnění. Další, kdo to nečetl? Ne, protože cílem té umluvy není snížit počet znásilnění, ale efektivně chránit, pomáhat a trestat. Takže cílem není snížit Počet znásilnění ani sexuálních trestných činů, ale efektivně chránit, pomáhat a trestat. Tak, také tam slyšíte, že to jde proti sobě, tak když chci efektivně pomáhat a trestat, tak když někoho trestám, tak to přece dělám s tím, abych tím i vymezil ta pravidla, zpřísnil to a zamezil, aby to dělal někdo jiný, aby se to opakoval. Když chci víc, víc chránit, no, tak víc chráním před tím, aby to nastávalo. Ne, ale cílem není snížit počet znásilnění to nějak jako běží, to je nám víceméně jedno. No, tak, tak tady asi k tomu už žádný argument není zapotřebí. No a já, já jdu do čtvrtého tématu a to jsou problémy Petra Fialy a družstevní záložny. Minulý týden také v médiích proběhla kauza premiéra Petra Fialy a jeho zapomenutých peněz v jedné z družstevních záložen. Tady zase, když se podíváte na ty odkazy, na ten tady první článek, že tam měl 950 tisíc které tam poslal dvakrát, 700 a 250 tisíc. On to nepřiznal. V zásadě z těch reakcí bylo poznat, že ani neví, jaký je rozdíl mezi tím mít vklad v bance nebo v družstevní záložně, kde se stává podílníkem. Ta kauza se ale dál vyvíjela, to je ten další článek, a ukazuje se, že přes tu družstevní záložnu tekly nějaké peníze, že jsou tam zapojeni a napojeni do toho další politici ODS. To je třeba tento článek. Člen ODS a bývalý vysoký státní úředník Radim Zika prodal fotografie a obrazy přes firmu propojenou s podnikatelskou družstevní záložnou, to je ona, a vydělala skoro 7 milionů. To se pak zase tam podívejte, jak se to vyvíjí. No, já to tady mám čistě proto, že už jako neplatí ta teze, že ty kauzy jdou tak jako různě kolem pana premiéra, který byl vnímán a popisován na začátku, vlastně když se stal poprvé předsedou ODS, jako ten, který jde jakoby, jakoby, mimo, mimo ODS, mimo ty jejich struktury, jestli si na to vzpomenete, a že, a že je čistý a že právě tu ODS očistí. Dřívější člen podnikatelské družstevní záložny, bývalý policista pracovník civilní rozvědky Úřadu pro zahraniční styky a informace Tomáš Kubeš, sdělil, to je v jednom z těch článků seznam zpráv, které se tím, které se tomu věnují, chlubili se mi, že perou peníze pro politiky. O tom také mimochodem hovoří další svědci, když se na to podíváte. Tak, tady jsou nějaké další články, na které jsem narazil. Pozadí fialové kampeličky vazby na tajnou službu vlivné politiky ODS. Stopy z fialové záložny vede, vedou ke špionovi, který měl okrást tajnou službu o miliony. Takže to je docela veselé. Tak jsem zvědav, jak se k tomu pan premiér postaví, jak se k tomu postaví ty op opinion makersy, jo, kteří na sociálních sítích nás tak permanentně kontrolují, i přesto, jsme v opozici, a tady hraje hlavní roli premiér. Já bych se na to určitě rád zeptal i z pohledu finanční gramotnosti, takhle jsem to zatím komunikoval, ohledně finanční gramotnosti nebo negramotnosti, protože jestli ten vklad mu tam radili ti sami lidé, kteří mu radí třeba s energetickou politikou, tak teda opravdu to je spíš za mě větší problém, než to, že to tam ty peníze dal. Ale já nemám kde se ptát, protože interpelace už nějaký 3-4 měsíce ve sněmovně nejsou a vypadá to, že ani nebudou. Když jsem se díval, tak v zásadě ten počet dnů, kdybychom mohli interpelovat, tak jsme na 50%. To znamená, v 50% to vládní koalice zabila. A to už je, ale pozor, to už je ústavní právo, ty interpelace čtvrteční. No, tady k tomu závěr takový obrázek od TMBK. Jsem rád, že si z toho aspoň dělá srandu na všechny strany, to já kvituji. Ani jsem, asi jsem musel dát ten milion do jiného hrníčku šéfe, jo, to je z toho pořadu ano šéfe. Tak, a my konečně už jdeme na ochranu spotřebitele. této rubrice je jenom jedna zpráva, protože abych nebyl příliš dlouhý a ta se týká energetického regulačního úřadu a statistiky, jak se na úřad obraceli spotřebitelé loni. A je to to, o čem já celou dobu hovořím. Prostě ERU, ČTU, finanční arbitr je alternativní vlastně soudní řízení, kde to je rychlejší, levnější, efektivnější. Takže loni přijal energetický regulační úřad 628 návrhů na spor, má spory, 628, což je o 40% více než rok předtím. A jenom abyste měli představu, tak v roce 2021 to bylo jenom 138 návrhů a v roce 2019 72. Jinými slovy tady vidíte, že počet sporů jako roste velmi, velmi výrazně. Tam já vždycky říkám, ale ten úřad potom potřebuje, aby to tam někdo dělal. Jo, jak, jak rostou ty počet těch sporů, tak aby ti spotřebitelé se měli na koho obracet, aby to skutečně bylo rychlejší a efektivnější než ty soudy. A, a to chce samozřejmě finanční prostředky, personální zázemí, jo? S, tímhle s tím já vždycky narážím. Na druhou stranu klesá počet podání. Podání a vedení sporu je něco jiného, e, takže e, předtím to bylo 22 000. V těch letech, kdy opravdu byl ten problém i s cenou energií a podobně, 2021-2022, zatímco loni to bylo 12 410, i tak je to hodně. Jo? Počet podání je, že se, že se na ten úřad obrátíte, zatímco tady už vedete přímo spor s nějakým konkrétním dodavatelem. Tisková zpráva energetického rogačního úřadu tady vidíte, je vedle mě a najdete ji zase pod videem a my jdeme zase v rychlosti, v této rychlosti jdeme i na politickou hyperkorektnost. Politickou hyperkorektnost dneska projedu hyperrychle, protože těch témat máme spoustu. A mám tady pro vás, to mi přišlo Whatsappem, důkaz o globálním oteplování. Tato krásná fotka, spodního prádla, tak, jak se vyvíjelo od roku 1900 do roku 2030, to tam je ještě prázdné, jak vidíte, je jasným důkazem, že dochází ke globálnímu oteplování. Takže prosím, už proti tomu neprotestujte, to říkám i sám na sebe. Je to jasné, je to jasný důkaz. Já předtím smekám a my můžeme jít dál. Podrubrika dvojí metr je dneska taková zvláštní. Jeden příběh, jeden dvojí metr se bude týkat Rakouska, a druhý víta Rakušana. Jo, to mi přijde takové docela, že se to k, k sobě krásně pasuje. Tak to, co se týká Rakouska, se týká nadávání na aktivisty. To, co dřív byla sympatická reakce, nyní je to průšvih. Podívejte se. Já jsem to tady pro vás připravil, abyste to nemuseli hledat. Takže první, máte tady krásný článek z 18. května 2007, kdy Karel Schwarzenberg označil rakouské aktivisty za Magory. Ministru zahraničí Karlu Schwarzenbergovi došla trpělivost s blokádami česko-rakouských hranic. Před televizními kamerami včera označil rakouské protitemelínské aktivisty za Magory, kteří s blokádami hranic jen tak nepřestanou. Tady jsem si našel na YouTube eh, ten výrok, nevím, jestli to byl autentický ten, nebo to řekl xkrát, tak si ho pojďme pustit. Rakouská vláda garantovala, že hranice zůstanou průjezdné, tvrdí to ministr zahraničí Karel Schwarzenberg, i když počítá s tím, že odpůrci Temelína budou protestovat dál. Poněvadž ty eh, znám trošku, to samozřejmě demonstrace budou ještě nekonečně pokračovat, ale řekněme, budou už překážet na sednici. A teď střih, a to, co řekl Andrej Babiš poslanecké sněmovně, nikoli v souvislosti s dostavbou Temelína, ale v, v této chvíli od, šlo o dostavbu dálnic. Eh, on vlastně použil úplně ten samý výraz Magory. Magoři. Jeho to je zajímavé. Eh, Babiš ve středu označil Rakušeny za Magory, protože mají ve vládě stranu zelených a kvůli tomu vázne podle něj dostavba dálnice, která má navazovat na dálnici D3. Vykašlali se na to, proč? Protože mají ty zelené ve vládě. Ti magoři, míňo, ty magoři, míněno ti zelení ve vládě, nikoli teda jejich voliči, jak zase to někdo dezinterpretoval. No a najednou nejsou magoři jako magoři, tak předtím to bylo jako sympatické a teď je z toho problém. Tady hned má pro vás další článek. Dlaždič dělá ostudu, Babiš schytává kritiku za slova o Rakušanech. Takže předtím to bylo v pohodě, teď ne. Přitom vlastně za je použito úplně to samé slovo, když se na to podíváte. A za druhé to vlastně týká podobné tématiky a problematiky. To znamená, že zelení něčemu brání. Jednou je to dostavba dálnic, po druhé jde o jadernou energetiku. A tak, takže tady prostě čistokrevný dvojí metr. On by to byl i víc než dvojí metr, protože předtím Karel Schwarzenberg o tom hovořil ve funkci ministra zahraničí. A proti tomu teď Andrej Babiš o tom, na to narážel v momentě, kdy je opoziční politik, jo? není vládní politik. To je taky přece jenom jiná úroveň. No a já jsem si při té příležitosti našel Jiřího Peho, který nikdy nesklame, dneska ho tady budu mít v tom díle čtyřikrát. A teď se podívejte, jo jak je to krásně, když se můžete podívat do, do archívu, když se můžete podívat do monitoringu tisku, jak zanecháváme tu elektronickou stopu. Jo. Tak 4.7.2007 Jiří P.H. napsal článek Magoři a pitomci. Jo. Nebudu vám to číst celé, ale na konci to je důležité. Ministrovi nelze než zatleskat, jeho přímočará vyjádření jsou efektivnější než hlubokomyslné úvahy. Takže tleskáme za to, že jsou Magoři. Jiří P.H. 18.1.2024 co myslíte, jsou v očích evropské veřejnosti Magoři Rakušaní kvůli zeleným ve vládě, jak tvrdí Babiš, nebo Češi, kteří mají v čele vlády právě tohoto Babiše, což je trestně stíhaný lhář. Jo, tak teď vůbec jako, jo, jsem to nepochopil, když, když Češi v čele vlády Babiše teďka nemají. Jo, takže, ale to je jedno, to je teďka jedno nepodstatné, je, že předtím tomu tleskal, a teďka to kritizuje to samé. No a teďka mám dvojí metr ten druhý, to se týká Vita Rakušana. On od minulého týdne dělá ty svoje tour, ty svoje tour bez cenzury po celé České republice. No a samozřejmě logicky, protože si vybírá ty destinace tam, kde vláda má nejmenší podporu, no tak tam samozřejmě, a to se dá předpokládat, že jo, tak je tam výrazný nesouhlas s jeho názory, s názory vlády. Tak asi proto to dělá. Že jo. A najednou oni na něj křičí. A přichází dvojí metr. Zatímco předtím, i ve volební kampani, když křičeli na Andreje Babiše, tak to byly nespokojení občané. Teď, když křičí na Víta Rakušana, tak je to lůza nebo žumpa. Jo, a, a podobné výroky. Předtím dokonce i na André Babiše něco házeli, blokovali mu průjezd, napadali příznivce hnutí Ano. To všechno byli nespokojení občané, to je v pořádku, to patří k demokracii. Teď je to Lůza, Žumpa, Spodina a, a, a tak dále. Tak to je takový jeden, takový dvojí metr, jak lze ten výrazný, v tomhle tom hlasově výrazný nesouhlas s politikem dvakrát jinak popisovat. Ten druhý je, to se ještě v médiích neobjevilo, to mě napadlo v té chvíli, že si dovedu představit, že kdyby Andrej Babiš objížděl nebo někdo z ANO ty části České republiky, které jsou proti ANU, tak bych se někde dočetl, že to je provokace. Že, to je provo že se dá přece očekávat ta, ta extrémně negativní reakce. Proč provokuje? A proti tomu tady je to braný jako hrdinství. Jo? Takže jako vy vidíte, že i v těch věcech, které jsou lehce srovnatelné, jo? Tak, je tam, tak tam funguje ten ten dvojí metr. Tady jsem proto pro vás připravil dvě takové, dva takové tweety nebo print screeny. Ten první Rakušanův výjezd jasně ukázal, že s mluvit nejde. Vyšel článek ve Foru 24 a už to tam někdo hezky komentoval na Twitteru to, co já vám tady říkám. Když nespokojení občané pořvávali na Babiše, případně po něm házeli vejce, byl špatný on. Když to samé se děje Vítovi Rakušanovi jsou občané Lůza. Krásná ukázka objektivní novinářiny. Takže to je ve vztahu k tomu, jak o tom píšou novináři. A Jiří PH opět nesklamal. Dneska po čtvrté, naposled. Pokud bude Vít Rakušan pokračovat v objíždění štací, jako byla ta v Karviné, mohl by tomu dát nějaké zastřešující jméno, třeba rozhovory se žumpou. Takže takhle o tom píše tak o tom píše Jiří Pehe. Já si myslím, že to je přece na první pohled vidět, jak se ta jedna a nebo podobná situace popisuje dvakrát, ale úplně rozdílně, úplně rozdílně. Kdyby člověk neznal uh, ty konsekvence, ty souvislosti a ty události kolem, tak by měl pocit, že jsou to dvě úplně odlišné uh, odlišné situace, odlišné události. A oni nejsou. Je to prostě vyjádření, někdy třeba i vulgární, ale to bylo i na těch demonstracích a manifestacích proti Anu, proti Babišovi prostě vyjádření nesouhlasu s tím, kdo v té chvíli vládne nebo s tím politikem, který zrovna mezi ty lidi jde. Tak a my jdeme na poslední část. No a na závěr zajímavé komentáře ze sociální sítí a krásně se nám to propojí s tím s jedním z témat z první rubriky a to je ta kauza Petra Fialy a družstevní záložny. No a já jsem tady objevil tweet Pavla Šafra, šef redaktora Forum24, která je za mě neuvěřitelná a spadá jak do zajímavých komentářů, tak určitě i do dvojího metru. Posuďte sami. Kauza kampeličkového konta Petra Fialy je banální konina. To, co banální opravdu není, je neustále vytváření pseudokaus. Je to návod, jak efektivně zničit demokracii a nastolit vládu dezolátů. Proinvestigujeme se až k diktatuře miliardářských proletářů. Takže kauzy hnutí ano jsou kauzy skutečné, kauzy pěti koaličních politiků v čele s premiérem jsou pseudokauzy. A naopak je vlastně kauzou to, že se o tom píše. To, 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 už je fakt jako neuvěřitelné. A zase zkuste si představit, kdyby takovéhle přiznání, zapomenutí a všechny ty okolnosti, tak jak, jak to bobtná teďka ta, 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 věc kolem té družstevní záložny, kdyby se to týkalo někoho z ANO, tak Pavel Šafr bude první, kdo o tom bude psát. Ale takhle píše, že to je banální konina. A banální naopak není, že se o těch věcech píše. To, to, to je to je dvojí kilometr a všechno, a jako neskutečný. Já vůbec nerozumím tomu, že to někdo nevnímá tak, že tady fakt to vidíme v přímém přenose, co se tady děje. Že proinvestigujeme se, takže investigativní novinařina má být zaměřena pouze jedním směrem toho času zrovna směrem k opozičním subjektům. Že jo? No, přitom novináři jako hlídací psi demokracie mají hlídat toho, kdo vládne, kdo má moc. ne Toho, kdo kontroluje toho, kdo vládne. No? To je úplně absurdní. No, tak proto je to, jak vidíte, je to zajímavý komentář. Za mě je takový komentář, který mě naštval. E, e, tak a tím se s vámi loučím. Opět se uvidíme za týden. Tenhle týden vypadá, že bude klidnější. Eh, takže i ten následující díl já očekám, že bude kratší než ten dnešní. Mějte se moc hezké opět za týden na viděnou slyšenou.